Pod podnikatelským inkubátorem Kunovice funguje úspěšně už několik měsíců projekt slaďování na Kunovicku. Jeho hlavním cílem a zaměřením je usnadnit rodičům i zaměstnavatelům koordinaci mezi kariérou a osobním životem. Pod hlavičkou projektu tak běží celá řada aktivit, jako jsou například nejrůznější workshopy nebo semináře. Kromě nich jde ale i o soutěž Vstřícný zaměstnavatel, která se v letošním roce koná už po druhé. Vyhlášení výsledků je naplánováno na čtvrtek 19. března. Byl tak nejvyšší čas, aby zasedla porota a vybrala ty nejlepší kandidáty. Ten hlavní cíl je hlavně motivovat ty zaměstnavatele, aby se trošičku zajímali i o ten vnitřní chod firmy, o firemní kulturu, o ty možnosti flexibilního úvazku, protože to je vlastně novinka. Česká republika je jedna, vlastně, která má nejméně flexibilního úvazku v Evropě. Takže ten cíl je motivovat. Do druhého ročníku soutěže se přihlásilo dokonce 40 firem z širokého okolí. Do samotného finále pak postoupilo téměř 30 účastníků. Hned 18 firem bylo přitom z brusu nových, tedy těch, co se loňského ročníku soutěže neúčastnili. Porota tak měla těžkou práci, takový zájem ale považuje za velký úspěch. Já myslím, že Vstřícný zaměstnavatel v každém případě je ten, který chápe, že veškerý ten biznis té společnosti stojí na těch lidech. A že se také podle toho k ním chová jako k ostatním vlastně zdrojům, které má, že si uvědomuje, že vlastně podpora těch lidí a jejich práce je důležitá pro to, aby ta firma byla úspěšná. A pokud zaměstnavatel má dlouhodobou vizi a vidí dopředu, tak se o lidi stará. A to jenom ne z pohledu, aby byli zabezpečeni jaksi finančně, ale samozřejmě, aby měli možnost si zaranžovat tu práci tak, aby vyhovovala jim i tomu zaměstnavateli. To znamená, aby měli možnost té volby a balance mezi tou prací a vlastním jaksi soukromým životem. Vstřícných zaměstnavatelů naštěstí na trhu pomaličku přibývá. Ve srovnání s evropskými standardy máme ale ještě pořád co dohánět. Tato soutěž tak může být i pro mnohé příkladem toho, jak s alternativními úvazky zacházet, nebo jaké vlastně mohou být možnosti zaměstnance i zaměstnavatele. Odměnou úspěšným firmám je nejen uznání poroty a okolí, ale i drobné symbolické ceny, které vyrábějí obyvatelé Kunovického domova pro zdravotně postižené na Bělince.